Ty kráso. Co pak? Já jsem se snažil vyhnout toxikovi, říká, vezmu ho tam, a oni tam byli retardéry. Tak jsem letěl jak nabídlenej blesk. No tak kvalifikaci nestihnu, no tak víc. Ten to tam dává jednou rukou. No to je řidič. Já jsem řidič maximálně. Vole, já vás ani nepotřebuju, já se vytáhl sám, ale ten kyrovec je tam trošku. NE! Paráda. Paráda! To je bocos! I půjdeš, ty jsi takový janta, já potřeboval jenom tady už natankovat. No dyť jo, vole. Já nevím, jestli tak... to celičko, prosím. Ale u mě se lamentuje, na co by se dalo dál sázet. Tak kdo první doveze dřevo? No když ho nepovezeš, tak úspěšný. To jsem zavrhnul jako. Víš co? Já ho vezu nakonec. Jo, takže všichni povezem dřevo. No, protože to vypadá... Okay, a už ne. To vypadá, že supporter nebude potřeba dneska. Ne? Asi ne. Jedem! A jo, to žhaví! Pochu, to žhaví! Jako, to žhaví! Akorát to nedrží, vole. Vidíš? Pochu. Tak to je nejlepší mapa. A on tady k něčemu asi bude, kamaráde, ale bude, on tady nebude jenom... překlopíme, vole. Mám dvěra. Pomoc! Jo, už jsou. Ale jo, jo. Já tě zkusím otočit tam tím, vole. Rally traktor paří. A to funguje jako stimulant mého mozku. Balonku? Ano. Jseš nějak potichu. No, přes to snažím vyjíst. Ne. And it's a problem! Ty pítě, ty si tam koulíš. Kafko, zdravíčko. Já jsem ti psal na Facebook, pokud budeš chtít, můžeš se za náma teďka připojit, protože mapa je obrovská. A asi budem potřebovat nějakou pracovní sílu navíc. Blady, zdravíčko. Jo, zase budeme bez sportování dneska. Returne, čus. Paráda! Tam čumíš, uch, to dítě je to rovinka, vole. Já jsem čuměl na chat, že jo? Z 600, jo? Ne! Ta šipka jak zmizela. Já jsem... Já jsem couval, ale uvědomil jsem si, že... Ale to nebylo... To nebylo je, takto... Tam někde dole. Ne. Já tak jsem couval, ale myslel jsem si, že to je širší a najednou jsem měl zadní kola jako ve vzduchu a už jsem letěl. Mhm. Jedu dobře. Ztratil úplně. To už je zmar normálně. To je zmar. Pozor! Ty to vezeš u sebe na střeše. Já tě tam procpu, neboj se. No, jedem. Nehejbe se to. Zatím... Co to... Co...
Dobrý, už tam budem. Jo. Tak počkej, já jdu dopředu, já tam škupnu vepředu na tebe. A to už není potřeba, když máme... Ojoj. Válem jsem to převrátil zase, ale okej, okay, pohoje, pohoje. Nekoukejte na mapu, prosím, děkuji. Chceš tam otočit někde? To asi nevím dáš. Dobře, tak si dáme ještě jednoho Jokera. Vůli tam to nedáš, jestli vím kam jedeš. To dám. Já bych řekl, že to dám. Kde je to tříví? Dám. Bli. Co říkal Skubine? Co nám povíš? Já tak... Jo, to vypadá dobře. Jo. Mě taky. Jo, dobře. Mně to vyšlo. To se jdu kouknout. Tak, jestli se vám někomu podaří takhle postavit Tatra jako mě, tak máte Oscara. Ale pomalu se hezky jako převrací. Ty. bum, už. Tak, až pojedeš okolo, tak mě narovnej, prosím ty. Jasně. Ne! Ale taky pěkně, ty popředu. You shall not pass! Já chvíli to ještě předjedem, od jedna na střední. Já jsem se zaseknul. Ne, nepadej auto. Tam provadíte. Já to vykopím. Ty jsi mi tam za... To jsou nějaký mrtvý závody tady. Tady jeden, tamhle 50 metrů druhej. To ona vypadá jako vytáhlejší, no. Jenda Mitsu. Hele, kde se vzal tam ten řád před náma? Krátky, ne? Nepůjde. Rovnou za nosem? Ty zkrátky asi zkrátíme. Jedu na pána, to ale protože jsi přišel až teď a neviděl si, co jsem dělala doteď. To jestli ten vopiče. Wow.